Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Mikiska alias Mikýř. Martin Mikiska alias Mikýř je především youtuber, stručně řečeno. Jo, proto taky je celý v bílým. Ne. No, v podstatě jo. V podstatě jo. Nebudu nesouhlasit. Já jsem to chtěl trošku vyvážit tady asi. My jsme se domluvili. My jsme to ladili po telefonu. A dneska je taky Mikuláš. Sladkosti nemám, takže se omlouvám. Jste toho řekl hodně, ale nebylo to všechno tak úplně sourodý, čili jenom bychom si to malinko pročistili. Vy jste to přišel vyvážit, jste řekl v úvodu. No, tady barevně, ať jo, barevně, to pěkně, jo, takhle, kontrastní. Jo, že jste to, jo, tak. Černá, bílá, ano, jo, tak to mě nedošlo. Já myslel, že jste to přišel vyvážit nějak konverzačně. To takovýhle ambice nemám tady. Ne. No, ale tak on vás nemusí každý tak dobře znát, protože ten YouTube znají především mladší lidi, ale Martin Mikiska alias Mikýř je oblíbený youtuber, který začínal takovýma těma odhalováním těch různých nekalostí a nemravností. Je to tak, my jsme, máme za sebou docela dost úspěchů z hlediska odhalování podvodů a myslím si, že jsme pár lidí uchránili před tím, aby dali peníze do nějaký superový investice, ze který by pak nic nevytáhli, no. No, ale, no a pak se to rozšířilo trošku, že jo, to portfolio, jak ano. Se říká česky, to portfolio toho, co děláte, a děláte i rozhovory teďko a takový, a vy se pak učíte o takový jako absurdní rozhovory, bych řekl. Snažím se, ano, jo, takový komediální absurdní rozhovory a vy jste hrozně to, jako připravený na mě. To je u mě přirozený takový způsob, já se nepřipravuju, prostě to vím. A to vím bez přípravy. Jste to hrozně shodil. Já jsem doufal, že jste prostě viděl něco ode mě, že na mě budete tady pyšnej. Já jsem od vás kousky viděl. Fakt? No, já se na každýho podívám, kdo se má přijít, taky proto, abych ho poznal, když sem přijde. A líbilo se... Abych vám neřekl nějaká historiová třeba. Já jsem v tomhle debilní, tak si to musím trošku dávat pozor. Já bych považoval za kompliment tohle s tom. No tak to by byl, kdybych vám řekl, že jste Aňa, to by pro vás byl, ale Aňu bych mohl oddělat, kdybych řekl, že je Mikýř. No, ale teďko chystáte něco novýho? Chystáme velký nový video, právě trošku jsme si od toho odhalování podvodů a nějakých manipulací trošku odpočinuli na poslední rok, ale to srdíčko nám jako... Vy říkáte srdíčko, jo? Jo, máme srdíčko, no. Tak tyhle věci je potřeba dělat se srdíčkem, no. Jako, já drobně linky mám rád jenom v restauraci. Máme knedlíček, polívčičku, masíčko, pivečko, no a pak je útratička, ta bohužel. Ale já jinak ty srdíčka a takový to, no, mě tak na to neužije, ale tak nic proti kustu. A tady máme asi ukázku toho, co je to, bude... Je to trailer na velký chceš video. Chceš změnit svůj život k lepšímu? Už máš dost toho, že nejseš dost dobrý. Že se v životě dostatečně rychle neposouváš. Že nedosáhneš všeho, co jsi kdy chtěl. Možná, že mám něco, co ti pomůže. A možná, že ty máš něco, co pomůže mně. Pracovat na sobě je skvělý pocit. Být součástí bezpodmínečně podporující komunity. Jak drahý ale bude zjistit, že jsi následoval falešního proroka. Jsem zpátky, píčusové, jo. No ale počkejte, ten falešný prorok, to je postava doby teď. Nikdy nebylo tolik falešných proroků jako teď, protože nikdy doba technologicky neumožňovala, aby se prorokem stal každý. Je to tak? Tohle zrovna bude odkazovat na jednoho takového jako velkého falešního proroka. Jo. Že úplně každý se tím stát jako nemůže, ale... Ne, ale takhle, pokusit se o to, jako jich je spoustu. No, no a počkejte, a který z těch všech produktů, videí byl ten váš nejúspěšnější a který váš nejoblíbenější? On to nikdy nemusí být to samý. No, jeden z nejúspěšnějších určitě byl o projektu Xixojo. Vlastně to byl projekt. Znáte někdo tady Xixojo? Myslíte, že budou jednotlivě odpovídat? Jeden člověk tady zná Xixojo, tak je vidět, že, že jsme se nedostali úplně ke všem, ale je to video, který mělo asi... Máte mezery, dejte si...
Jděte domů, dejte si kšikso, jo. Je to video, který má asi, já nevím, 500 tisíc zhlídnutí a varovali jsme tam před takovým trošku jako kontroverzním, pochybným Aňa projektem. Aňa se hlásí. Co je to kšikso, jo, teda? Kšikso je firma, která nabízela lidem investovat do kryptotokenů, jako v podstatě takových kouzelných dluhopisů a vlastně teďka vyšetřovala vlastně policie pro odhalování organizovaného zločinu. Takže si myslím, že jsme byli docela na správný stopě, když jsme jako před tím lidi varovali. A jak vzniklo to Mickey's? To je přezdívka, kterou mám ze snowboardingu. Tam mi řekl, pozor, vy jste mistr republiky, jo? Jo. Ne mistr republiky ve snowboardingu. Já jsem zapomněl. Vy jste to řekl, jako kdyby to, jako kdyby... Já jsem si teď uvědomil, že vy jste mistr republiky. Ale já jako za to nečekám to. Já jsem nebyl moc dobrý, takže to je v pohodě. No tak byl jsem mistr republiky, tak v době, kdy byli dva soutěžící, a to tady nemusíme říkat, hory, říkat taky, že vlastně, no. Co? Jaký má Českou hory, taky vlastně, ano. No. A vám je teď kolik? 29. Pozor, no, tak to je krásný. Je to nádherný. To je nádherný. To cítíte, ne? Se ráno probudíte a říkáte si, to je paráda, ty vole. Ale dneska je to pohoda. Dneska to je pecka, to je kouzava. Taky se probudil, taky. Bomba, vole. Jo. Máme takový týmový chat prostě 29-letých lidí. No, takových šťastlivců. Navzájem se tam utvrzujeme v tom, že to je ještě skvělý. Že to je dneska ještě lepší než snad včera. Že to furt jde nahoru, ty vole, ono se to zlepšuje pořád. Jo. Ta třicítka, to bude úplný nebe už. No, určitě. A co takový jako soukromý život v rámci toho vašeho života youtubera, jak se to vede takhle v těch 29 na den? Je to úplně v pohodě. Je to vlastně člověk vůbec nemusí jako nic ukazovat. Jsem zjistil. Počkejte, na to jsem se neptal. Já jsem se neptal, jestli chcete něco ukazovat. Ale já jsem se ptal, jak vedete jako soukromý život a vy mluvíte o ukazování, ale... Ne, tak obecně vlastně řekl, že jde dělat tuhle kariéru tak, aniž by člověk si pouštěl cokoliv ze svého soukromí, jako. Je to no, ale tak jako máte nějaký soukromý život s přítelkyní? Mám jo? Taky. A přítelkyní se to líbí? Mám přítelkyní, mám malýho jezevčíka. Takhle. Mezi tou přítelkyní a tím jezevčíkem byla čárka? Byla. Nebo máte přítelkyni jezevčíka, což samozřejmě nic proti gustu dneska, že jo? Jestli žijete s jezevčící, mě to nevadí, ale... Já jsem rád, že jsem tady... Jste první, kdo tady takhle... Prostředí, jako... který mě nesoudí za moje životní rozhodnutí. Ne, tady nemůžeme soudit nikoho. Ne, tak já jsem se neřívil. Samozřejmě mám přítelkyni malou jezevčici, tak jsem si říkal... Jestli tak tam nedělá čárku? Já jsem byl takový nervózní z toho, jak jste jako rejpal do mýho soukromého života, takže jo, jako že musím, vás to trošku vyděsilo. Že vám musím dát nějaký informace. Ale máte vlastně přítelkyni plus malýho jezevčíka. Plus jezevčíka, mám ségru. Ta má malýho... Jste se začal vytahovat, člověče. Vy jste se začal vytahovat, co všechno máte? Máte motorku? Mám 125 motorku motarda. Jste ségru, motorku mám. A partnerku jezevčici, tak co byste chtěli? Víc netřeba. Naplněno. A ještě mě řekněte, máte nějaký takový svůj větší projekt plánovaný třeba na tom YouTube nebo něco, co si tak říkáte, že to by byl trošku váš idol, ideál? Já jsem měl obrovský projekt, do kterého jsem se chtěl pustit, chtěli jsme udělat muzikál. Aha. A pak vlastně... To mě už tak zavolejte, to já dělám rád. Byl to úžasný příběh toho, kdy vlastně ještě tehdy na MOL TV, tak jsem prosil všechny, aby mi sehnali nějaký lidi, kteří jsou schopní jako vlastně vytvořit muzikál. A přišel jsem tam vlastně s tímhle s tím jako nápadem, že by to bylo úžasný, že bychom se do toho pustili. A pak vlastně mě teda slyšeli zpívat a ztroskotalo to velice rychle. A kdybyste to mohl dělat a mohl zpívat náhodou, což oba si neumíme představit, protože já jsem na tom jako vy, takže jako dva invalidi si to můžeme říct. Co byste chtěl tam dělat za postavu? Tak po čem jste tak to užil? Já jsem si myslel, že by to bylo úplně vlastně jako standardní to, co děláme, což znamená jako komentování jako společenských fenoménů a různých jako manipulativního marketingu a událostí a světa influencerů, ale akorát v muzikálové podobě. Že byste to zpíval vlastně. Mm. To ale hodně těžký obor. Je, no. Ale dneska existuje spoustu nástrojů. Já prostě nevěřím tomu, že existují zpěváci, kteří umějí jenom zpívat. Nebo že existují jenom zpěváci, kteří umějí zpívat. Já si myslím, že je možný,
mít zpěváka, který neumí zpívat dneska? Já vám můžu říct, že hodně zpěváků neumí zpívat. Jo? Jo. Tak děkuju moc. A... mám to potvrzený. Máte to, ale ono vám to hovno pomůže, to vám vysvětlím. Protože to se dá doladit trošku nahoru, dolů a takový. Ale musíte jako se nějak dostat tomu, abyste byl tím zpěvákem. To nejde jako, že přijde Mikýř celý v bílým a začne zpívat. Kdo vám bude psát muziku? Sám? Přemýšlím. Jo, to jste neměl vymyšlený ještě. Tady jsem skončil zatím ještě. Jo. Ale... čili byste chtěl ten muzikál, ale to další jste nepřipravoval naštěstí. Já jsem měl u sebe... Znáte Jardu Beka? Jardu Beka? Asi ne, co? Já neznám každýho Beka. Ale Jarda Bek je vlastně člověk, který vytvořil Beat Saber, hrozně úspěšnou VR hru jako v Americe. Opravdu jako český unicorn takový, který úplně jako obsáhl tam ten trh. A to je muzikální producent, no. A já jsem mu teda ukazoval nějaký své výtvory a říkal, že se mu roulují ponožky, že s tím nechce mít nic společného, no. Takže to mě jako trošku... Vy jste něco naspíval a poslal jste mu to, jo? Jo. Já jsem ho měl u sebe vlastně jako na rozhovor a jo, pak jsem mu to předvedl. Pak jsem tam něco pouštěl a říkal, no, že ať už to v životě nedělám. Ne, to nemůžete také nahrubo. To také nahrubo nemůžete, to ani zpěvák by si nemohl dovolit. Ne? Ne, to nejde, to se musí... Já už prostě nejsem z branže, no. Kežby jsme tenhle rozhovor měli před tím, než jsem potkal Jardu Beka. No, musíte to nahalit taky a takový, jinak je to katastrofa, to opravdu nejde. Tak já potom něco vím, jak taky chtěl být zpěvák, jako vy, že? Ale v jiný době a taky beznadějný. No, a pak říkali, že to je jako když sténám a takovýhle. A vzdal jste se toho někdy? Já? No vzdál, ale ve mně pořád ta bolest zůstala. To nemůžete vzdát přece, ale to prostě toho... Ale tak jako, jak to nemám vzdát, když mě to nikdo nedovolí. Furt je čas prostě. A není, ale mě řekl kamarád, pojď, to bude dobrý do sboru, tak já šel rád a pak přišel a řekl, promiň, vypadni. Jako... a byl to kamarád. Jako. A jde, jako připravte se na to, pane kolego, že si neškrtnete. Já jsem na to připravený. Doma, no. Karaoke, zrcadlo, no je to taková masturbační hra, no. Že jste jako zpěvák a když někdo vejde a zahlídne vás, tak je to hotový, že jo. No s tím se rozlučte, nemůžete mít všechno taky, člověče. Je to tak. Tak zatím se vám docela daří, tak nemůžete být nenažraný, no. A vy jste v tom muzikálu uvažoval teda, že byste dělal tohleto komentování? Já myslel, že byste tam třeba chtěl nějakou romantickou postavu, nebo toto? Potom jste netoužil, když jste takhle pěkně 29 letý? Já už mám tu přítelkyně toho Jezevčíka vlastně. A přítelkyně by s váma nespívala? Myslím si, že ne. Ne? Tam mi to taky vlastně zakazují. Mě to všichni jako zakazujou, ale prostě... A ona vám to taky zakazuje? Tak to bude jako já. To je, ono to působí strašně... Oni okřikujou až, jo? Ticho! Ne, jo? To zase takhle ne. Tak jako, zatím milé, no. Dva roky. No, tak to nezvíš. Teprve začne. No, to jí nespíváte tak dlouho ještě, no. A že si třeba jenom pobrubkáváte a ona udělá, že by bylo dobrý, že jo? No, jako já spíš vždycky jako vytvořím něco, nějakou jako písničku a vlastně jdu jí to odprezentovat vítězoslavně. No. A... jako děcko s otevřenou náručí. No. Koukej se, co jsem prostě vytvořil taky, tady. Svítili mi oči štěstím. No. Čekám potlesk. No, popište tu katastrofu dál. Já pocit, že žijeme jako ten samý život vlastně úplně. No. Identický. No a teď řekněte, co následuje. Jak ona se jmenuje? Nikola se jmenuje. Nikola, no a teď jdete za Nikolou. Za Nikolou a říkám jí, zlatíčko, vytvořil jsem něco, co je... Konečně se to povedlo. Teď to je ono, tohle je ten moment. Nikolko, co tomu říkáš? Posaď se, no. Poslouchej. No, chceš víno, naleju ti to. Ne, to nechci, aby nebyla otupená, prostě, aby to mohla vnímat, aby no. Prostě jako to... No já bych nějaký otupení vzal. Nabažila v kráse. A pak to nikdy, jako, pak nikdy nepřijde takový ten... Jo, koukání do země během toho, jo. Takový, že vyspíváte a ona se kouká. Je to podobná situace jako v momentě, kdy jste se prostě, když jste neudělal třeba úkol ve škole a snažíte se jako nemít oční kontakt s učitelkou, aby vás nevyvolala. Co dělá ta Nikolka? Nikola dělá upcykluje košile a dělá... Cože dělá? Upcykluje košile. Upcykluje košile? Existuje proto český výraz? Ne. No tady se košile neupcyklujou ještě. My je recyklujeme, ale zatím jsme nezačali upcyklovat ještě. No v podstatě to znamená, že to je jedna jako z aktivit, co dělá, jinak dělá marketing a fotku. A co to je upcyklově? Upcyklování košil znamená to, že se vezmou košile, které jsou už jako od někoho, ale jsou v dobrém stavu a vyšije se na ně něco,
nějaký téma, prostě něco, co se lidem třeba líbí. Tím, že máme jezevčíka, tak tam často jsou jezevčíci a jezevčíkům se říká jako wiener dog, ne? Myslím v angličtině. To nevím, já jezevčíky nejedu. Sausage dog. No, říká se jim Dachshund v němčině. A to není vtipný, to němčina to akorát. A nechcete to zaspívat? Nechcete to zaspívat? Dachshund. Dachshund. Eine schöne Hund. Eine Hund. Ein meine Straße Hund. Um die Ecke gehen. Ich gehe spazieren mit meinem Dachshund. Ja. Martin Mikiska. Jo, vemte si tohle. To je právě, já jsem si to s váma chtěl prohodit, no.